Málo které kouzlo si Harry oblíbil tolik jako Expelliarmus neboli odzbrojovací kouzlo. Jak ale toto ikonické zaklínadlo vzniklo? Díky komu ho Harry znal? A proč se stalo Voldemortovi osudným? Nejen to na vás čeká v dnešním videu, tak nezapomeňte na like a vydržte až do konce, pokud chcete vyhrát přívěšek s relikviemi smrti. Nevíme, kdy bylo kouzlo vytvořeno. Někteří kouzelníci ale mají za to, že jeho autorem je sám Merlin a ostatní zase tvrdí, že bylo poprvé rozšířeno na Madagaskaru v 11. století. Jistě ale víme, že populární se stalo až po roce 1379, kdy bylo použito v soubojnické soutěži v Dartmooru v Anglii. Kouzelnice Elizabeth Smudgelingová s ním odzbrojila svého protivníka, některými je považována i za autorku tohoto kouzla. O řadu slavných použití tohoto kouzla se pak postaral o několik století později i Harry Potter, kterému se stalo kouzlo snad tím nejvíce používaným. Díky zaklínadlu například nepřímo zabil Lorda Voldemorta a zachránil si s ním i několikrát život, na což se podíváme později ve videu. Expelliarmus! Odzbrojovací kouzlo způsobí, že kouzelníkovi z ruky vylétne to, co v daném okamžiku drží. Většinou se tak jednalo o hůlku, ale kouzlem šel odzbrojit kdokoliv od čehokoliv. Jedním kouzlem Expelliarmus šlo také odzbrojit víc protivníků najednou, pokud byli v blízkosti. Silné odzbrojovací kouzlo anebo víc jich seslaných najednou také dokázalo poslat cíl do vzduchu a odhodit anebo ho dokonce i omráčit. Kromě sestání kouzla Elizabeth Smudgelingovou použil kouzlo i v září roku 1927 Jufus Kamanamloka, aby získal jeho hůlku, když ho zamkl v pařížské kanalizaci. Kouzlo seslal v Bradavicích James Potter na Severu se Snape, když ho šikanoval po zkouškách NKU. Za pouhých 5 let poté pak byl Severus znovu odzbrojen a tentokrát Albusem Brumbálem, který smrtiéra dokonce i schodil na kolena při jejich rozhovoru, který zásadně ovlivnil průběh druhé kouzelnické války. Abychom ale byli féroví, tak si teď i řekneme, kdy ozbrojoval Severus ostatní. Tomu se podařilo odhodit Zlatoslava Lockharta při prvním setkání soubojnického klubu, což rozesmálo řadu studentů. Také to bylo ale vůbec poprvé, co toto kouzlo Harry viděl a Severusova ukázka tak pravděpodobně měla nemalý podíl na tom, jak Harry kouzlo v následujících knížkách používal. Po druhé jsme pak Snape viděli kouzlo použít na Harryho Pottera při jeho úniku z Bradavického hradu. Harry kouzlo použil snad víckrát než kterékoliv jiné. Poprvé díky němu zbavil draka Malfoje deníku Toma Redla a v tom samém roce pak i odzbrojil Zlatoslava Lockharta, který se pokusil uniknout z Bradavic. Před prázdninami si pak ještě stihl procvičit kouzlo s Fredem, Georgem, Ronem a Hermionou, což se ukázalo jako užitečné v následujícím školním roce. V chroptící chýši totiž Harry ozbrojil Severuse Snape a později také Petra Pettigrewa. Kouzlo pak naučil řadu členů z Brumbálovy armády a ozbrojil s ním i Luciuse Malfoje při bitvě na odboru záhad. Během druhé kouzelnické války pak kouzlo používal hojně nejen Harry a to všechno bylo završeno finálním soubojem s Lordem Voldemortem. V tom Harry vystal proti kouzlu Avada Kedavra Toma Redla Expelliarmus, které smrtící kletbu odrazilo, protože bezová hůlka nedokázala zabít svého pravého pána. Odzbrojovacímu kouzlu tak nepřímo podlehl i pán zla, který ho použil v 7 knížkách jen jednou, a to několik momentů před finálním soubojem, když ozbrojil Neville Longbottoma. Expelliarmus pochází z latinského expellere, což znamená vyhnat, a arma, což znamená zbraň. Dohromady se tak zaříkávadlem, kouzelník snaží vyhnat zbraň kouzelníkovi nebo ho zbavit hůlky. Vás ale nikdo ničeho zbavovat nebude, stačí, když napíšete do komentáře vaše oblíbené zaříkávadlo a můžete vyhrát přívěšek s relikviemi smrti. Nezapomeňte ale taky na odběr, aby vám vyhlášení a žádné další video už neuniklo.